Tam dokonce namontován i rotační kanon 20 mm. A jinak těch letounů. Tady ho vidíte v celé krásce. Je to samozřejmě letoun, který byl nasazen na Vietnamu. Dostali se tam první už v roce 68 a celkem jich bylo nasazeno ve Vietnamu 126 strojů. Fakt je, že většina těchto strojů plnila úkoly předsunutých návodčích. Námořní pěchota s ním lítala ze známé základny Da Nang. Postřede do toho postředu. Ta konstrukce stroje je velmi zajímavá, ona není nějak originální na svoji dobu, byť je to takový divnostroj, tak kdo se trošičku zajímá o letectví, tak ví, že podobné konstrukce byla třeba stíhačka slavná válečná, Lightning, P-60, ta černá doba, Conqueror 189, to je ta konfigurace nádherná, podvozek, minimálka, trošičku kravovitý let. Kdo se zajímá o letectví, tak asi tuší, že ta funkce leteckých návodčích ve Vietnamu, že to byla jedna z nejnevděčnějších funkcí, protože to byly relativně pomalu a nízko létající stroje, snadné cíle pro všechno, co mohlo střílet. Znovu odkazuje nám ten Bad 21, tam jsou podobné manévry nádherně vidět. Ještě jak skončí to bronko, tak tam jsou ty vrtuličky Robinsony, tak se vidíte ty Robinsony a... Yeah.